Dneska si představíme nový přístroj do naší dílny. Jedná se o zdroj z Číny XYS3580. Je to tady ta krabička s tím displejem, kterou si je možno objednat na Alikoi nebo na Bangoodles. A ten zdroj jsme teda vestavili do skřínky po UPSC od firmy APC. No, ta skříka je teda zkrácená. No, zdroj funguje velice dobře. Tady to máme teda. Vypnem, zapnem. Tady nám to ukazuje napětí, proud a dokonce i spotřebovaný výkon. Tady co máme nastavený, tady předvolba maximálního proudu neboli proudové omezení. Tady máme výstupní svorky. Zátěž jsme tady dali 6V žárovičku. Takže zdroj jsme si teda otestovali, tady máme výstupní napětí, který je teda, teďka to máme asi pauznutý. Jo. Takže takhle v analogu je vidět, že tam je teda šum špička, jsou tam nějaký, znamená, že tam je 50 Hz, jo, 50 mV mezi špičkou a špičkou. Takže si dáme digitál. Je to vidět, že tam těch 50 tam nějaká je. Si to takhle pauznu. Jo, tady mezi těma kurzorama dvouma je teda 50 mV. Takže dobrý, tak zdroj funguje. Je teda vstane do ty skřínky. Vypadá to takhle. Tady máme teda pozdní zdroj. Tady teda máme původní zadní stěnu. Je tady i pojistka. Ještě jedna pojistka je uvnitř. Zdroje, ta je tady. 2A pojistka. No, tady to je teda klasický pulzní zdroj. 24V. A tady je ten výrobek z ty Číny, který je teda do ty skřínky vestavěný. Tady máme kryt, který jsme teda zkrátili, jo. No, tohle to je teda konkrétní typ toho výrobku, který jsme si objednali z Číny. No, ve výsledku to vypadá tak, že tady teda si můžeme takhle. Tady dole vidí, jak to tady poskakuje a teďka tam můžeme nastavit ty 4V, 5V, jo, žárovka se nám víc rozsvítí, 6V, ještě se nám víc rozsvítí, takže tam máme 6,03V, tady je teda to proudové omezení, 1A, 0,7A odběr a 4,44W příkon. Hlavní vypínač. Tak, teď všechno.